Tak Ondro, ty jsi teď viděl tady představení Woods v rámci festivalu Tanec Praha. A já bych se tě chtěla zeptat, jestli rád chodíš do lesa. Jo, určitě. Super. A jak se ti líbil ten dnešní les tady? Byl to netradiční les, musím říct. Velký respekt jako slečnám, který tam stáli nebo leželi nebo něco, protože to musí být hrozně jako na ruce, že jo, prostě fyzicky jako náročný a taky jako se prokrví hlava, že jo, a ta krev jde celá dolů a všechno je takový špatně. A takže bych chtěl jako velký respekt jako těm slečnám, jako nevím, jak to český říct, ale to jedno. Takže jo, jako líbilo se mi to. Super. A neseš si z toho nějaký jakoby pocit vnitřní, jako že spíš, že jako radostný, barevný, nebo naopak nějaká jako úzkost, nepříjemný diskomfort? No nikdy jsem to neviděl. A když jsem sem šel, tak jsem nevěděl, co od toho čekat. Takže jako pocity jsou takový jako líbilo se mi to. Pro mě jako pro chlapa jako tak koukat na nohy, že jo, proč ne? A jo, bylo to super. Tak jo, a ještě poslední otázka. Kdybys měl strom, co bys si vybral? Můžete být cokoliv od vánočního stromečku přes pahýl až po... Strom, možná bříza. Bříza? Super. Dobře, se s tím topí. OK, tak moc díky. Děkuji. Díky, Andro.